Ahoj mami a Niky. Dneska vás provedu po tom mojem ubytování tady na Kostarice. Takže to je ten dům, kde bydlím. Za chvíli se podíváme dovnitř. Tady vlastně máme pejska hlídacího. Ten tady bydlí už několik let. Tady máme další pejsky, tady ti dva vlastně tady nebydlí. Jenom tady se chodí, vlastně ti tady chodí na návštěvu za těma, co tady bydlí, protože to jsou jejich kamarádi. A vlastně tady ten taky bydlí. Tento týden tady mají mravenci takovou stezku, protože tady okusují takovou rostlinku, kterou potom svým miminkám donášejí. Tak se snažíme jako na ní nešlapat. Takovou cestičku mají, která vlastně je dlouhá několik kilometrů a začíná u nás na zahradě. Takže teď se podíváme nahoru do můjho pokoje. Tady vlastně jsou 3 patra. To je druhé patro, kde bydlí takový jeden mladý Američan. A já bydlím v tom 3. patře, takže ještě o 1 schody nahoru. Jak vidíme, tak je tady úplně nádherný výhled. A rána jsou úplně jasná a potom někdy odpoledne zaprší třeba a v noci je úplně nádherná ta krajina, protože vlastně vidíme ten měsíc, jak se odráží od té vody. A zatím tam vidíme to město, které se jmenuje Hago. A tady vlastně už máme ten můj pokojík. Takže půjdeme se podívat do pokojíka, takový malý je. Mám tam vlastně tu postel, ty věci. A na druhé straně vlastně je tam ta kuchyňka, ale tady ani nevařím, protože máme velkou kuchyň dole s tím obývákem nebo s tou jídelnou, takže tady vlastně vůbec ani nemám nějaké jídlo. Tady je vlastně koupelna, klozet, zase postel, studené kachličky na nohy. A samozřejmě to nejlepší je ten výhled. Vlastně každé ráno se probudím a podívám se z okna a vidím hned to nádherné moře. Vlastně jdou tam i slyšet ty vlny až do mého pokoje. I když jsou celkem daleko, tak jdou slyšet. A my se vlastně teď budeme podívat nahoru, kde mám jogové a taneční studio. A nejdříve se podíváme tak do toho dalšího balkónu. Teď jsme měli bouřku včera, tak je tam hodně listů a vody, ale tady vlastně ta džungle začíná. Když jsou různí hadi a pavouci a hodně opic je tam a taky různé druhy ptáků, ještěrky. Už jsem udělala i fotku hada. No každopádně teď se dostáváme nahoru, na tu střechu. Ta střecha je hned přesně nad mým pokojem. A vlastně tady je ten 360 stupňový rozhled na Kostariku. To je vlastně nejvyšší bod v tom městě. Tam vlastně vidíme vzadu potom 1/3 té pláže. Ty ostatní 2/3 nevidíme, protože jsou pod těma stromami. Někdy jezdí lidi na těch motokárách. No a my máme vlastně auto, takže můžeme vždycky si zajet do hlediště. Ta pláž tady je skoro vždycky úplně prázdná.
až na nějaké víkendy, kdy třeba lidi sem přijedou na prázdniny. Nebo surfaři sem hodně jezdí, ale většinou je to prázdné. Takže to je městečko Hako ze střechy mojeho pokoje. A teď se půjdeme podívat dolů do té kuchyně, než se potom dostaneme zpátky k těm mravencům. Takže zase tady sejdu dolů po těch schodech, kolem bazénu. Musím přešlápnout tu cestičku, co tady mají ti mravenci. Takže teď se dostáváme do té jídelny, nebo vlastně to může být i obývák, ani nevím. Tady jíme. Tady je koupelna. Ale je asi moc tmavá na navštívení. Takže se půjdeme podívat do té kuchyně. Tady je vlastně to prkno surfovací. Protože tady všichni surfují. Já budu taky příští týden. Teď máme vlastně tady tu kuchyň, takovou jednoduchou jenom. A tady je ten další pokoj, ve kterém nikdo není. A ten pokoj má taky surfovací prkno a balkón přímo s výhledem do té džungle. A zase stromy, hadí, pavouci, ještěrky, opice, různý ptáci. Já mám osobně v mém pokoji asi 4 nebo 5 ještěrek. Oni chodí po těch stěnách, ale jsou dobří, protože oni vlastně jí různé brouky, takže by tady nebyly žádní brouci doma. A někdy vždycky se najde nějaká příšerka. Tak tady například máme nějakého nočního motýla. A tady jsou vlastně 2 mrtví psy. No, tak nejsou mrtví, oni asi spí. Takže to je všechno, co se týče toho domu. Tady ještě jeden záběr na poslední chvíli. 3 patrový dům s bazénkem, s nádherným rozhledem, s internetem samozřejmě. Jak jsem už slíbila, podíváme se na ty mravence. Jsou úplně úžasný, protože mají strašně silné ty chňapadle. Nevím, jak to řekne česky. Ty zuby. Takže doufám, že se vám to video líbilo a doufám, že si někdy zaskypujeme. Tak se mějte. Mravenci.